Dobrý den, dobrý podvečer, dámy a pánové. Ten název teda zní hodně suše, negativní příznaky o schizofrenie, ale my budeme hovořit o něčem, co mě desetiletí fascinuje na tomto onemocnění, které je jinak samozřejmě obrovským utrpením pro pacienty, ale ono je také zároveň odpovědí na naprosto zásadní a fundamentální otázky. Například, kde se bere naše já? To, že já si jsem teďka jistý, že hovořím s vámi, nebo vy, že jste si jistí, že tady sedíte a posloucháte, že jste to vy, kdo myslí, kdo jedná, koná, prohrábne si vlasy, poposedne a podobně. A já bych vám chtěl ukázat, že tohle ta cesta tam a zpátky, tedy od těch příznaků, negativních příznaků, které jsou ústředním motivem, jedním z ústředních motivů tohoto závažného onemocnění, se můžeme také možná dobrat odpovědi na otázku, například kde se bere vůle, tedy právě to rozhodnutí, že teďka vykonám pohyb nebo nějakou činnost, ale zároveň na konci toho celého bude obrovský otazník, protože jsou to jenom stíny a tušení souvislostí a my jsme tady na neurovědní konferenci nebo na neurovědním týdnu, který neustále říká, mozek je to nejsložitější, co máme v tomto vesmíru. A samozřejmě, že odpovědi na ty otázky, se kterými stojíme před tímhletím substrátem, před mozkem, tak ty nás teprve čekají a bude to trvat hodně dlouhou dobu. Nejdřív se pojďme trošku opáčko, co to vlastně je schizofrenie. Je to velmi závažné onemocnění, které postihuje 1% obyvatel, to není málo. Je to nemoc, která je charakterizována celou řadu velmi bizarních příznaků, které jsou nepřehlednutelné a které vesměs teda nazýváme pozitivními příznaky. Nic pozitivního na nich není, ale jsou to příznaky, které zkrátka dobře charakterizují poruchu vnímání reality, interpretace reality, kdy jedinec prožívá celou řadu různých velmi prapodivných prožitků, které ale všechny mají trošku něco společného, protože my máme vlastně u schizofrenie dva okruhy příznaků toho jednoho. Stačí, když ten jeden příznak je po dobu minimálně jednoho měsíce a je jasná diagnóza. Podívejte se, jaké jsou ty příznaky. Mají nějakého společného jmenovatele? Slyšení, vkládání, odnímání nebo vysílání myšlenek. Představte si, že to nejintimnější, co máme v hlavě, to, co je tím nejvnitřnějším úkrohem našeho mentálních procesů, tedy myšlenky, mohou být v případě schizofrenie v rámci tohoto bludu, může mít pacient bludné přesvědčení, že jsou ty myšlenky vkládány cizí do jeho hlavy nebo vysávány myšlenky, které on má a třeba vysílány nějakými technickými prostředky. Můj pacient říká, vypněte počítač, já s váma nebudu mluvit, protože vy skrz ten počítač a dráty, které jsou ve zdech, které jsou obrovskou anténou, tak úplně cítím, že mi to vysává myšlenky z hlavy a někam to posílá, uveřejňuje to na internetu a podobně. Zároveň k tomu také patří bludy kontrolovanosti, kdy nejenom, že jedinec nemá vlastně kontrolu nad svým mentálním procesy, ale také nad těmi automatickými třeba viscerálními pochody, nebo má pocit, že je kontrolován na dálku jako nějaký robot, jako autíčko na dálku ovládané, může mít pocit, že jsou na dálku ovládány jeho tepová frekvence, pohyb střeva, sexuální zrušení, podcení a podobně. Zase opět je to podobný mechanismus. No a pak jsou to halucinatorní hlasy, které jsou ovšem velmi zvláštního rázu. A to jsou hlasy, kdy na jedince hovoří více, nebo lépe řečeno jeden hlas, který může komentovat jednání a chování toho jedince, nebo více než dva hlasy, které hovoří v dialogu ve třetí osobě o tom pacientovi. A což zní všechno strašně zvláštně, vidíte, ale zkusme se soustředit na to, jakou máme vnitřní řeč my, co tady sedíme v tomto sále. Představte si, že mezi námi sedí spousta lidí, nebo dost lidí, kteří vedou dialogické myšlení úplně od začátku svých dnů, co si pamatují, že hovoří neustále vnitřně s nějakým, jako s tou nějakou druhou osobou a tato dialogická řeč vnitřní je pro ně naprosto normální. Může to být někdo imaginární, může to být někdo z rodiny. Je to naprosto normální, proto prosím zdvihněte ruku vy, kteří vedete dialogické myšlení. Ano, je vás víc, je to strašně zajímavé, protože my si povídáme o tomhletom světě, který je kolem nás, ale vůbec si nepovídáme o tom, co se děje u nás, uvnitř, v tom, s čím jsme každou vteřinu v kontaktu, třeba vnitřní mentální svět. A teďka zpátky k těm halucinatorním hlasům. Jestliže má někdo dialogické hlasy,
tak to je asi odrazem jenom toho, že jeho vnitřní řeč, která je sama o sobě dialogická, vždycky byla, jen 30% populace je dialogická, tak zkrátka dobře, tyto mentální procesy jsou nějakým způsobem odcizeny a nabývají teda ten senzorní podoby těch hlasů a vlastně to je možná důvod, a to je důvod, proč někdo má ty hlasy komentující a někdo dialogické a není vlastně na tom vůbec nic zvláštního, no nadpřirozeného, je to vlastně neurologický příznak jako takový. A pak jsou tady trvalé bludy v dané kultuře nepatřičné, které také souvisí s tím, o čem jsme hovořili, o čem jsem hovořil teďka. A to jsou bludy, že třeba já mentální energii dokážu ovlivňovat věci na dálku, kolotání nebeských těles, pohyb komodit, cenu komodit na burze, nebo nějaký válečný konflikt třeba na druhém konci světa. Tak všechny tyhle ty příznaky mají jedno společné, a to je jakoby to prožívání jáství a prožívání vůle je nějakým způsobem narušeno a zřejmě ten tagovací mechanismus, který neustále v našich mozcích říká, to jseš ty, kdo prožívá, jedná, chová se, pohybuje, je narušen u pacientů ze schizofrenii. To, o čem chci hovořit, to se skrývá tady pod tím červeným, ty další akcesorní příznaky přídatné, těch musí být nejméně dva, po dobu jednoho měsíce, aby byla splněna ta diagnóza a my budeme hlavně mluvit o těch negativních příznacích. Apatie, ochuzení řeči a ochuzení vlastně afektivity a bude to podstatou dnešního povídání. Ale ještě když jsme u toho opáčka, co to vlastně je, protože se musíme seznámit důkladně ze schizofrenií, ze kterou teď strávíme asi 40 minut, je to onemocnění, které sice postihuje jenom 1% obyvatel, ale to je hrozně moc lidí na světě. Zhruba 24 milionů lidí trpí schizofrenií a hnedka si tohle číslo dáme do kontextu. 70% z nich je invalidizováno, k tomu se vracíme. V České republice je 70% těch, kteří mají iniciální diagnózu schizofrenie, pobírají teda invalidní důchod, protože je jejich schopnost fungovat v tom velkém světě trvale je podlomená poměrně velmi výrazně, u některých více, u některých méně, u některých extrémně. A samozřejmě tohleto je důsledek toho celého a my si o tom povíme v dalším kontextu. Je to onemocnění, které mezi všemi nemocemi zaujímá čtvrté místo co do závažnosti. Když vezmete všechny nemoci, i somatické onemocnění, tak zkrátka dobře schizofrenie je na čtvrtém místě. Na prvním místě je deprese a vlastně v tomto žebříčku se umisťuje na prvních 10 místech ještě další psychiatrická onemocnění. To znamená, že ty onemocnění mozku opravdu si nalézají ty přední příčky. No a nakonec je tady třikrát vyšší riziko předčasného úmrtí z různých důvodů u schizofrenie a ještě ta úmrtnost je podmíněna tím, že 10% pacientů právě pod vlivem těch hrozných a trýznivých prožitků spáchá sebevraždu a 30% z nich má dokonce spáchá sebevražedný pokus, takže třetina se pokusí o sebevraždu a třetina ji dokoná. Tohle to jsou vlastně ty kontextuální data. 24 milionů, je to hodně nebo málo, je to strašně moc. V porovnání například s počtem na celém světě, počtem paraplegiků, tedy těch, kteří po myšlení lézy, například po automobilové nehodě, bohužel zůstanou na vozíku, tak je pacientů ze schizofrenií daleko více. Mnohem více, třikrát více, než je tomu těch, kteří jsou na diabetu, kteří mají diabetes prvního typu, to je takový ten juvenilní na inzulinu závislý diabetes, kdy si musí teda celý život nemocní píchat inzulin. A daleko více než u Parkinsonovy choroby, no a samozřejmě neporovnatelně více než těch, kteří například trpí roztroušenou sklerózu nebo třeba amyotrofní laterální sklerózou, což je onemocnění, které má vysokou úmrtnost. A je potřeba držet vlastně tyhle ty čísla v nějakém kontextu. Záhadou schizofrenie je, že je prostě všude na celém světě stejná prevalence, stejný obraz v podstatě, s tím, že nejsou tady rozdíly mezi muži a ženami, prakticky žádné, jenom že ta schizofrenie trošku později začíná u žen než u mužů a je tady ještě druhý takový pík malý, který je někde u žen kolem menopauzy zřejmě, protože přestávají být chráněny teda estrogeny, které hrají velice důležitou roli v celé té mašinerii.
Takže to je vlastně otázka, co vlastně schizofrenie způsobuje, protože schizofrenie je pod genetickým, nějakou genetickou kontrolou a přitom my víme, že pacienti se schizofrenií nemají příliš mnoho potomků, takže je-li něco pod genetickou kontrolou mělo by, a je málo potomků, mělo by se to vymít vlastně z populace po několika cyklech, ale schizofrenie tu zůstává a pořád stejně, stejný obsah, stejně po celé země kouli zhruba to 1% a na to zatím nemáme vůbec žádné vysvětlení. Tenhle ten obrázek ukazuje hlavní osy schizofrenního onemocnění. Pozitivní příznaky jsme si už představili. To jsou ty bludy a halucinace, které tvoří takovou tu lidovou, tu folkovou, ten folkový obraz schizofrenie jako takové. Jsou nejnápadnější, ale paradoxně nejsou to ty, které určují, jak bude jedinec fungovat v tom velkém světě, protože tam hrají hlavně zásadní roli negativní příznaky a také kognitivní příznaky. To znamená, že i porucha paměti, pozornosti a těch kognitivních funkcí je také podstatou toho onemocnění, ale nikoli v takového rázu, jako třeba u demence, ale poněkud jemnějšího. To znamená, že my třeba paměť a pozornost vyšetřujeme-li těmi běžnými dostupnými metodami, tak vlastně nenalezneme žádné nějaké závažné postižení, přestože ale je to onemocnění, které zanechává stopu na nějakých vyšších kognitivních funkcích. No a pokud jde o ty negativní příznaky, které jsou teda podstatou, proč vlastně právě negativní příznaky jsou předmětem našeho dnešního povídání, než si je musíme představit, a negativní příznaky vlastně se stávají z několika takových hlavních příznaků. To znamená, že je v popředí zejména porucha volní vůle a motivace. A to znamená, že ten jedinec je jakoby prázdný, jakoby vyprázdněný emočně. Není schopen iniciovat svoji volní aktivitu. Když ho posadíte někam do místnosti a přijdete za hodinu, tak on sedí na stejném místě, dívá se třeba na špičky svých bot. A ta apatie, ta abulie je vlastně tou hlavní příznakovou osou toho celého. Jako druhá potom je emoční oploštělost. Takový jedinec neprojevuje ani radost, ani smutek, jako kdyby ta emotivita běžela nějakým hrozně takovým širokým korytem. Takže emočně ani nerozveselíte, ani nerozesmutníte. Je tady ztráta zájmu, to souvisí s tou apatií. Sociální stažení, ten jedinec přestává fungovat jako sociální bytost. Je tady velmi výrazné ochuzené myšlení a taky vymezená nonverbální komunikace. Podívejte se, jak vlastně při běžné produkci slovní my používáme gesta. To je obálka, taková neverbální obálka toho sdělovaného. Tohle u pacientů s negativními příznaky prakticky nevidíte. A teď vlastně můžeme si říct, jako kdyby to byla ano, ta baterka, tak jak je tady ten obrázek, jako kdyby někdo vyjmul tu baterku, kterou jsme všichni poháněni a z toho člověka se stává taková jako prázdná slupka bez emocí, bez vůle, která jenom proplouvá životem. Ale když se zeptáte pacienta s negativními příznaky, jak se cítí, tak ona neřekne, že špatně, on řekne dobře. Odpovívám jednoslovně. Co je teda vlastně podstatou tohoto onemocnění? A zejména proč teda vlastně negativní příznaky? Když jsme si řekli, důležité je odpíchnout se od toho, co jsme si řekli před chvílí. To znamená, že 70% pacientů z schizofrenií invalidizuje trvale. A právě negativní příznaky v tomto hrajou strašně důležitou roli. Ty jsou těmi hlavními prediktory. Podívejme se na to, co predikuje to, jak vlastně člověk bude invalidizovat nebo jaké bude funkční vyústění u schizofrenie. Tak když jsme hovořili o té neurokognici a řekli jsme si, že je tady porušena paměť, pozornost, exekutivní funkce, sociální kognice a podobně, tak bychom řekli, no tak to je to, co asi určuje to, jestli pacient bude fungovat nebo ne. Ano, ale jenom asi ze 4%. Pokud vezmeme část té kognice speciální jako sociální kognice, to je to, co nám umožňuje fungovat v těchto velkých nahloučených společenstvech, co nám umožňuje například vytvářet si modely toho, co se děje teďka v hlavě toho druhého. To je jako metakognice nebo teorie mysli, kterou jste určitě, o které jste už slyšeli, to znamená, že
běžně říkáme v naší hovorové řeči, no Jana si myslí, že Petr si myslí, že Martin si myslí, protože se pořád nabouráváme takhle do mysli těch druhých, dokážeme vlastně odečíst to jejich úmysly a díky tomu dokážeme taky adaptovat se v těch velkých společenstvech tak, jak je žijeme. Podobně jako sociální hmyz, ale na daleko vyšší úrovni. Ani sociální kognice ale nevysvětluje příliš mnoho, ta vysvětluje asi 7% té variance, zatímco negativní příznaky sami o sobě 11, ale pozor, jádrem těch negativních příznaků je právě motivační deficit. Ten sedí jako pecka v tom plodu a tento motivační deficit, který je podstatou a hlavní osou negativních příznaků, ten vysvětluje skoro polovinu těch vyústění toho, té variability v tom vyústění, funkční vyústění u schizofrenie. To znamená, že negativní příznaky hrají extrémně důležitou roli. A pojďme si to ještě ukázat jinak. Motivační deficit tvoří asi 75% těch negativních příznaků. A my jsme si řekli teda, že vysvětluje funkční vyústění zhruba asi z poloviny. Kognitivní deficit ten vysvětluje, řekněme, z těch 10-15% také to funkční vyústění, ale ten největší for spočívá v tom, že motivační deficit vysvětluje kognitivní deficit a kruh se uzavírá. To znamená, že je to právě ten motivační deficit, který nějakým způsobem přes jiné stezky ovlivňuje zásadně to, jak vyústí to onemocnění a jakým způsobem bude jedinec fungovat v tomhletom velkém světě. A to je zásadní. Proto, jak vidíte, tak si negativní příznaky zasluhují naši pozornosti, protože odhalení příčin, patofyziologických příčin toho, jak vznikají negativní příznaky, by nás také mohly navést konečně na stezku, která by dokázala pomoci našich pacientům, protože současné léky na negativní příznaky nefungují vůbec. A my potřebujeme nalézt nutně lék, abychom zvrátili těch 70% těch invalidizovaných, což je podstata a utrpení a strádání toho onemocnění jako takového. My jsme před lety se rozhodli, že budeme sbírat data od nesmírně zajímavé kohorty pacientů s první epizodou. To jsou tedy mladí mužové a ženy, kteří se k nám dostanou poprvé během první hospitalizace. A to je teda mezi tím 18. a 25. rokem života. A my vlastně jim během toho nejčastnějšího stádia provedeme celou řadu vyšetření, zejména magnetickou rezonancí, kterou vidíte tady nahoře. Ale odebíráme také krev, kde se díváme teda na celou řadu různých působků. Dokonce v současné době děláme něco jako neinvazivní mozkovou biopsii, kdy my izolujeme z periferní krve exozomy, což jsou malé mikrovezikly, které vlastně odškrcují a vytváří a neustále produkují všechny buňky našeho těla, každou vteřinu našeho života. A mezi sebou vlastně ty exozomy vytváří velkou komunikační vrstvu mezi těmi buňkami, o které jsme doposavat vůbec ještě netušili, a které my dokážeme izolovat. A dokonce exozomy mají na svém povrchu i zpětnou adresu. Mají epitopy, za které je možno je vytáhnout imunoprecipitačně a ukázat, například vyfiltrovat exozomy, které jsou jenom z neuronů, z obyčejné žilní krve, a nebo z astrocytů, o kterých tady taky bude řeč. No a potom tato naprosto minimální množství vzorku, které máme, tak můžeme třeba podniknout proteomickou analýzu, rozpustit a podívat se dovnitř, protože oni nesou kus cytoplazmy té buňky, a podívat se, co se tam děje. Lipidomickou, nebo podívat se na RNA, no zkrátka dobře, na spoustu dalších věcí. Děláme genetickou analýzu, neuropsychologické vyšetření, potom EEG, no a zkrátka dobře, tohleto celé vyšetření trvá 10 hodin, možná i víc, a my ho opakujeme po roce, a pak zase po 3 letech, tedy 4 roky od začátku onemocnění, a tím máme vlastně dynamický profil toho, co se v tom mozku, ale nejenom v mozku, děje, a můžeme tím pádem daleko lépe určit se dostat k vlastní patofyziologii onemocnění. Těch pacientů máme strašně moc, vyšetření, teď už jsme překročili 1600, takže v této chvíli sedíme na největší databázi tohoto typu na světě. Jak vidíte, máme i zdravé kontroly, což je nutné, samozřejmě tam jsou také dynamické změny, na které se díváme, ale já teď tady nechci se chlubit těmito obrovskými údaji, které jsou zejména teda
výsledkem činnosti celého velkého týmu od nás, Národního ústavu duševního zdraví. Ale chtěl bych se podívat na to, co jsme se dozvěděli o negativních příznacích z těch našich dat. Tak to, co se díváte, na co se díváte, to je vlastně nejdůležitější škála, kterou my měříme psychopatologie. Jmenuje se PANS, to je škála pozitivních a negativních příznaků, která je takovým zlatým standardem. Když chcete kvantifikovat třeba právě u toho zmíněného diabetu, jak na tom člověk je, tak mu změříte glykémii. A my vlastně musíme spolehat teda na škály, které kvantifikují tu psychopatologii nějak. A vy tady vidíte teďka dynamiku od toho první, druhé vizity až k třetí vizitě, jak vlastně se odmývají jednotlivé ty příznaky. Tohleto je ta škála protažená nějakým matematickým modelem, který nechá rozpadnout na celkem 5 dimenzí. Pozitivní příznaky, ty známe, negativní příznaky, dezorganizované příznaky, excitační příznaky a depresivní. A já chci ukázat jenom dvě věci. Za prvé, umíme léčit. Jak vidíte, tak od té první hospitalizace ti naši pacienti si vedou lépe, nepochybně. Ty všechny příznaky se redukují ve své tíži. A i negativní příznaky, to jsou tady vyznačeny, ale daleko nejméně, daleko méně ochotně a daleko hůře se odmývají. Dokonce se z našich dat ukazuje, nejenom z našich, že asi existují dvě skupiny pacientů, a to je skupina, kde se ty negativní příznaky odmývají, a pak druhá skupina, kde ty negativní příznaky sedí už úplně od začátku a nic s nimi nehne. Po celý zbytek života. A my nevíme úplně přesně proč, ale ukážu vám tento obrázek, který je pro mě jako klinika, který zároveň kromě toho, že si čuchnul k neurovědám a už ho nepustili, tak se starám o své pacienty a vlastně 30 roků dělám psychiatra, dneska už samozřejmě jenom na malinkatej úvazek, ale potkal jsem během té doby tisíce pacientů ze schizofrenií a s psychózami obecně. A tenhle ten obrázek, který vám hnedka vysvětlím, ve mě teda vyvolává docela dost úděs. A to proto, že my jsme se podívali, co vlastně teda predikuje ty negativní příznaky dlouhodobě. A vzali jsme na palubu všechny možné myslitelné prediktory, jako je nástup onemocnění, věk nástupu onemocnění, rodinná anamnéza. Zkrátka dobře, spoustu faktorů a vypadl nám jeden, který byl naprosto zásadní, a to je délka neléčené psychózy. A tohle to je souvislost, tenhle ten graf, který tady vidíte, to není, abych ještě upřesnil, to není jenom náš nález, ale literatura zná dobře souvislost mezi délkou neléčené psychózy a mezi negativními příznaky. Pro vysvětlení, délka neléčené psychózy je skutečně období od první příznaků do první tablety antipsychotika nebo první léčby, kterou ten pacient obdrží. A může se lišit, může to být týdny, mohou to být měsíce a mohou to být i léta. Ale podívejte se na tu závislost, která takhle matematicky vychází jako logaritmicky a vypadá to takhle. Do půl roku délky neléčené psychózy je tady strašně důležitá závislost. Od půl roku délky neléčené psychózy už je to úplně jedno. Zdá se, že tam jako ty procesy dosahují nějakého stropu a jestliže pacient má půl roku, rok, rok a půl nebo tři roky, už je úplně jedno, ale do půl roku to vypadá tak, že každý týden navíc délky neléčené psychózy zvýší negativní příznaky za 4 roky na to o měřitelnou část, o tu část, kterou jsme schopni měřit tím dotazníkem PANS. A teď střih, běžná klinická praxe, telefon zdvihnu ho, na druhé straně je ustraná matka, která hovoří o tom, že má syna, který mu je 19, už jako měl problémy s maturitou, takže musela být odložena, ani podzimní termín už neudělal, protože je uzavřený, opustil přátelé, opustil koníčky a poslední měsíc se zavírá v koupelně, vykřikuje tam, hovoří, jako kdyby s někým vedl dialogy a ona neví, co má dělat. A já jim můžu jako lékař říct, víte, je to tak, že samozřejmě i psychiatrie
musí ukazovat tváří tvář veřejnosti, musí fungovat v nějakých zavezených rámcích a ten rámec je dán legislativou a ta legislativa je taková, že není možný, abychom přijeli pro vašeho syna, vzali ho do špitálu a odvezli ho a léčili proti jeho vůli, protože prostě žijeme ve svobodné společnosti a my to můžeme udělat, ale ve chvíli, kdy je nebezpečný sobě nebo okolí, ale zjevně nikoli potenciálně. A je mi líto, ale nemůžeme dělat nic v této chvíli, než to sledovat. Každý další týden, který přichází, kdy se nedostává léčby, tak vede ke měřitelnému zhoršování a zhoršování negativních příznaků, které určují to, jak ten člověk bude fungovat v tom velkém světě. To je to, co chci, abyste si odnesli jako první v první polovině toho našeho povídání, protože samozřejmě tohle to je zásadní problém. A teď otázka zní, co to je ta délka neléčené psychózy? Co se teda odehrává v tom mozku, že každý týden navíc zhorší ty negativní příznaky? My si myslíme, že to jsou asi zánětlivé změny. Nemyslíme si to jenom my, ale říká to i literatura, je dost dobře možný, že to je celá řada různých patofyziologických mechanismů, který vyústí v zánět. No a ten zánět právě zřejmě mění ten mozek strukturně a funkčně způsobem, který už je nevratný a který potom vede k tomu, k čemu říkáme negativní příznaky. Jenom malá odbočka, ta antipsychotika, která využíváme v léčbě schizofrenie a jsou tady s námi od 50. let minulého století, čili už pěknou řádku let, kromě toho, že mají ten základní účinek, kvůli kterému ho pacientům dáváme, to znamená, že lepí, blokují určité receptory, o které jde, receptory na dopamin, který hraje důležitou roli v té patofyziologii, tak antipsychotika všechna, prakticky všechna, jsou také protizánětlivými látkami. Nenějak výrazně, ale přesto poměrně klinicky zdá se využitelně. A to je možná to, co zastaví ten proces ve chvíli, kdy jedinec si vezme první tabletu a vlastně to ukončí tu délku neléčené psychózy. Ale pojďme dál, snad se dobereme ještě zajímavějších konsekvencí vývodů. Tak si představte, že máte pacienta s velmi výraznými negativními příznaky a vy ho naprosto nepřehlednete. Posadíte ho do téhle židle a on tady bude sedět ještě za hodinu a bude hledět na špičky svých bot, tak jak jsme si řekli. Neudržuje kontakt očí, odpovídá jednoslovně. Je to naprosto nepřehlednutelné. Zásadním způsobem toho člověka vyděluje ze společnosti a znemožňuje, aby fungoval. Vede to k invalidizaci. Tak si řeknete, takovýhle neurologický příznak by měl mít nějaký jasný korelát, když ho strčíme do magnetické rezonance, nebo 100, 150, 200 tisíc těchto pacientů s negativními příznaky, tak musíme vidět v té kůře nebo v jakékoliv struktuře nějaké změny. Nevidíme. Nevidíme je nikde. A tuhle tu záhadu, proč u negativních příznaků nevidíme ty změny, bych se pokusil objasnit v následujících v obrázcích. A tak tedy je tady otázka, jak teda překonat to údolí, kdy na jedné straně máme příznaky a na druhé straně máme funkci mozku. Je tady nějaké přemostění, dokážeme tedy říci, co může být příčinou negativních příznaků. Abychom si na to ještě odpověděli, tak já si dovolím malou odbočku. My jsme si povídali o tom, že negativní příznaky jsou zejména o vyvanutí té vůle. Člověk najednou nemá vůli k jednání. A musíme si ale udělat pořádek v tom, co to je jednání. Ty úmyslné nebo volně iniciované aktivity můžeme rozdělit na několik částí. Jednak to jsou takzvané deliberátní, účelové jednání, které sleduje nějaký cíl. A upřímně řečeno, 99% našeho běžného denního bdělého stavu jednáme nějak reflexivně, na někoho odpovídáme, něco řešíme, má to smysl a účel. Ale potom je tady taková ta malá část, kterou já tady vidím na vás, a to je takzvané arbitrární jednání. Že se někdo podrbe na nose nebo poposedne, udělá vlastně bezúčelnou věc. Takovou bezúčelnou věcí je například to, co chceme v našich experimentech po našich probandech, kdy řekneme, tady máte tlačítko, až budete chtít, tak ho zmáčknete, až vy budete chtít. To jsou arbitrární vlastně aktivity. A pak tady máme třetí, která tak trošku stojí stranou, a to je také, co vidím na vás a vy vidíte na mě, a to je mrkání například. To jsou autonomní, celá autonomní pohyby.
Tohleto dělení si prosím podržme, protože pro naše další povídání bude hrozně důležité, protože zdá se, že to deliberátní, to účelové a to arbitrární, to neúčelové, neúčelné chování a jednání má úplně jiný neurální koreláty a úplně jinak se v mozku bere. Tak a teďka to je asi to, co zná řada z vás, protože jste tady studenti psychologie a tak. Znáte jistě řada z vás tohoto amerického neuropsychologa, neurovědce Benjamina Libeta, který před mnoha lety v druhé polovině 20. století se rozhodl, že se podívá na to, jak to vlastně vypadá s naším rozhodováním. A vzal si právě modelově tenhle ten jednoduchý úkol, a to je zmáčknutí tlačítka. Posadil prostě spoustu studentů před tlačítko a řekl, tak a teďka mě ho zmáčknete, až budete chtít, ale pozor, vlevo nahoře vidíte v stínitko osciloskopu, kde běží takhle červený, neustále kolem dokola červený bod a to je právě to, proč je tohleto, proč je Benjamin Libet otcem zakladatelem takzvané mentální chronometrie, protože on chtěl ještě po těch lidech něco jiného. A vy mi řeknete, kde byla ta červená tečka, když jste se rozhodl zmáčknout to tlačítko. To je strašně těžký, jo, nabourat se do vlastní mysli a říct, tak teď jsem se rozhodl a teď zmáčknu, jo. A oni měřili přesně, kdy zmáčkli a na těch tisících těch studentů měřili, kde bylo teda to, ten červený kurzor ve chvíli, kdy se rozhodli a z toho celého zrekonstruovali, jak to vlastně v té mentální chronometrii je, jaká je tam vnitřní mašinerie. Tak my se rozhodujeme 200 milisekund, zhruba asi 200 milisekund předtím, než provedeme tu motorickou akci. Než to probublá, o to rozhodnutí, tak do ty motoriky, tak to trvá těch 200 milisekund, 0,2 sekundy. Ale on potom, Benjamin Libet, v dalším navlíknu těm probandům EEG čepici a měřil EEG a zjistil hroznou věc, že nad motorickou kůrou se objevuje specifický negativní elektronegativní potenciál, který potom posledně byl nazván readiness potential, a ten dokonce předchází to moje vědomé rozhodnutí, bo dalších 300 milisekund, nebo dokonce se ukázalo i půl sekundy předtím. A teď nastal obrovský proprask. Představte si 80. leta, tyhle ty články si přečetli filozofé a řekli, no a je to tady, neříkali jsme to, konec svobodné vůle. Jo? Mozek se rozhoduje sám, mozek je ten, který se rozhodne, vytvoří ten elektrický potenciál a pak teprve dorekonstruuje do toho ten prožitek toho volního rozhodnutí provést akci. Ukázalo se, že to je trošku složitější, protože, a tohle to vypadá trošku ezotericky, vidíte, ale my se dostáváme teďka do oblasti, která nás bude zajímat v následujících asi 4 hodině, nebo v závěru toho mého povídání. My se totiž budeme teďka hovořit o nízkofrekvenčních oscilačních dějích v našich mozcích. Naše mozky produkují celou škálu oscilací na různých frekvenčních škálách. Jo? To frekvenční rozložení má svoji matematickou závislost. Nahoře jsou někde, jak si ukážeme, ty nejrychlejší kolem 40 Hz, to je vlastně, posloucháme tak neurony, které stojí za naším jednáním, chováním a podobně. A úplně na spod jsou nejnižší frekvence, které jsou někde pod 0,1 Hz. A právě tyhle ty nejnižší frekvence my můžeme různým způsobem měřit, například i elektrofyziologicky, tím EEG, a ukazuje se, že ty takzvané readiness, ten slavný readiness potential není nic jiného než fáze, specifická sestupná fáze vlastně toho nízkofrekvenčního signálu, který tam běží, který je teda nepravidelný, ale běží tam na té frekvenci zhruba kolem 0,1 Hz, to nás bude velmi zajímat. A že zkrátka dobře, vždycky je to oblast, ve které se člověk rozhodne zmáčknout to tlačítko, nebo následně. Jo? A to znamená, že je tady nějaká nízkofrekvenční složka z toho celý sběře všech těch frekvencí, kterou mozek umí, která řídí asi pravděpodobně právě to, ta naše jako svobodná rozhodnutí, ale jenom jako v jednom rejstříku. A to je jenom u těch arbitrárních funkcí. Protože se roztrhl pytel po Libetovi s obrovským množstvím experimentů a těch studentů, kteří seděli v těch laboratořích a chudáci mačkali to tlačítko a nebo dělali spoustu dalších jiných věcí, bylo od té doby stovky a tisíce a ukázalo se jednoznačně,
že ten readiness potential, když měli tu EEG čepici, se ukazuje jenom u těch arbitrárních, u těch takových těch nesmyslných nebo bezúčelných funkcí. Ale u těch deliberátních, u těch cílených, ten readiness potential vůbec není. A můžete si s tím hrát, například tomu člověku říct, teď si budete mačkat tlačítko, jak chcete, a pak budete mačkat tlačítko ve chvíli, kdy vám ukážeme na obrazovce počítače X-ko. Jo? A ve chvíli, kdy ten pacient nebo ten proband mačká tlačítko, jak chce, tak je readiness potential a ve chvíli, kdy začne plnit nějaký účelný úkol, zmizí. Stejně tak jako i u toho mrkání není readiness potential. No a teďka samozřejmě jako je otázka, jak je to ze svobodnou vůlí, protože ten readiness potential je například i o posthypnotické sugese, kdy jedinec dostane například v hypnoze prompt, že má teda poté, já nevím, zmáčknout to tlačítko dvakrát za sebou a on to udělá, vůbec neví, že to dělá a v té chvíli se objevuje readiness potential. Takže zdá se, že tenhle ten celý mechanismus nepotřebuje uvědomění si ty aktivace, to, že teďka já v této chvíli jsem se rozhodl něco udělat. A tohle je ten obrázek, který se vám chtěl ukázat, to znamená, to je ta pyramida naštosovaných různých frekvencí, které naše mozky umí. A tady dole na spod máme ty nejnižší frekvence, které jsou něčím hluboce jiné než ty vyšší frekvence. A to něco je, že neumí neurony. Co to teda umí? Co to teda dělá v tom mozku, tyhle nízké frekvence? Tyhle ty nízké frekvence nedělají neurony, jejichž doména jsou ty vyšší frekvence, ale pravděpodobně buňky, které přehlížíme, které tak vnímáme, že patří mezi ten back office, takový ten support těch neuronů, a to jsou glie, to jsou astrocity. Astrocity si povídají mezi sebou na frekvenci 0,1 Hz a astrocity zároveň jsou mezi sebou propojeny gap junctions. Vy, kteří máte biologický background, mi odpustíte, ale jsou to zkrátka pory, které lidas, kde fungují, nejsou jenom v mozku, ale můžou být taky v ledvinách, v retině. Těmi ty buňky dokáží přímo komunikovat. Jsou dost velké na to, aby se tam dostávaly i makromolekuly. A my máme ve svých mozcích ještě jeden orgán, který je tvořen takzvaným syncytiem, to znamená vlastně takhle propojenými buňkami, které se nazývají astrocity, které vyplňují celý náš mozek, zejména kortex, a uvnitř jsou jako hnízdech ležejí ty neurony, pro které astrocity dělají úplně veškerý servis. Neurony jsou extrémně specializované buňky. A nedělí se, proto dodržujeme my kontinuitu, proto jsem to já pořád jako ten, kdo šel před tolika a tolika lety poprvé do školy a stejně tak i vy jste propojeni myšlenkami a vzpomínkami se svým já před lety. A oni umí jenom dělat logické obvody, jo? Jenom něco spínat na základě sumace, ale jinak neumějí vůbec nic, ani ten metabolismus mají úplně osekaný a všechno to musí dělat jako za ně astrocity a oni je jako jim krmí tím laktátem jako mateří kašičku, protože prostě ty neurony opravdu ve své super specializaci neumí vůbec nic. Tohle je hrozně zajímavý pohled. A přitom je to jednota. Jo? Všechny ty frekvence dohromady tvoří jednotu, ale ty na spod, ty, které taktují to celé na ty nejnižší frekvenci 0,1 Hz, které jsou tím basem, tím basovým partem v tom orchestru, tak to dělají glie. Ale všechno to dělají dohromady v jednom koncertu samozřejmě. A všechno to musí držet pohromadě. A když to nedrží pohromadě, tak může být co? K tomu se hnedka dostaneme. To, co je naprosto zásadní, je, že když necháte někoho, aby řešil úlohu třeba právě s tím X-kem, jo? Takže posadíme před počítač a teďka poběží velmi rychle písmena a člověk na ně bude, nebo nějaký prompty, jak člověk na ně bude jako reagovat, tak ten reakční čas, představte si, unduluje nahoru a dolů, prodlužuje se a zkracuje přesně v rytmu 0,1 Hz. A to se projevuje jak v pozornosti, jak v reakčním čase, tak v pozornosti, tak i v dělosti, ale taky třeba i ve vnímání vizuálních scén. I tady ta přesnost toho vnímání unduluje, kolísa nebo se houpe na těch mělkých a pomalých vlnách 0,1 Hz, což je 6 cyklů do
do minuty, takže jednou za 6-10 sekund vlastně celý ten jeden cyklus. A teďka, kdybych z toho chtěl udělat ezoterickou přednášku, tak si to dobře představte jako rytmus indických rák, kde vzadu je ta tempura, která dělá takový to... Mimochodem ta jede přesně na 6-10 sekund, čili to je ten 0,1 Hz. Ale tohle to jsou neurovědy, takže to nechme stranou. Ezoteriku nechme stranou, ale je dobré si to takhle představit. Navíc ještě tyhle ty nízkofrekvenční oscilační děje se šíří hrozně dobře organismem. Mimochodem to je taky důvod, proč. Já nevím, jestli jste někdo byli v tropech a měli jste tu možnost být někde v uprostřed džungle, tak první den, co jste poslouchali ptáky, tak jste museli být úplně perplex, protože ty ptáci mají hrozně nízkou na nízký frekvenci. Jo. Zatímco naši ptáčkové, zpěváčkové, který jsou v lesích a skoro v savaně, mají vysokou frekvenci. No prostě proto, že v tom denzním hustým prostředí těch tropických džunglí se ty nízké frekvence strašně dobře nesou. Když jdeme na koncert a už tam ladějí, tak slyšíme vždycky první basu a bubny, že jo? A pak teprve slyšíme ty vyšší frekvence. A tohle ta fyzika platí samozřejmě pro šíření v jakýchkoliv tkáních, to znamená i nakonec v kortexu. A ty nízké frekvence, tohle to je obrázek teda z funkční magnetické rezonance, kdy my se nedíváme přímo na ty nízké frekvence, ale na jejich hemodynamickou odezvu, to je principem magnetické rezonance, ale tolik vám chci říct, že mají svoji topologii. Že oni začínají a přelévají se v tom kortexu specifickým způsobem. Tenhle ten obrázek se pokouší to nějak zachytit. Tady je jako barevně zakódovaný vlastně vektor směr šíření. Jak vidíte, tak ten směr šíření je opravdu docela dosti uniformní. Tohle je napříč jako stovkám zdravých subjektů. To šíření těch nízkofrekvenčních signálů je někde, celý to začíná v té premotorické oblasti, ta, která plánuje teda pohyb a končí to zase na zpátek a běží to jako vertex prostě po tom kortexu ve směru hodinových ruček. Ale podívejte se na to, existují tady takzvaný pinwheels nebo vertexy nebo víry, chcete-li, to jsou zvláštní oblasti, ve kterých se ty vektory točejí, jo? Jako když máte vír opravdu na vodě. A jsou to zřejmě oblasti, které hrají hrozně důležitou roli. A zrovna tyhle ty dvě, to je přední inzula a temporoparitální funkce hrají hrozně důležitou roli právě u schizofrenie. Pak je tady ještě oblast právě té premotorické a my si myslíme, že to je nějaká integrativní oblast. A to, co je zajímavé, tohle je hodně ezoterický obrázek, ale to, co je zajímavé, je, že se tyhle nízkofrekvenční oscilační děje dostávají, šíří i do periferie. A to asi autonomním nervstvem. A my víme, že na 0,1 Hz nám pracuje na periferii ledacos. Například se mění kožní odpor. To znamená vlastně na tyhle ty frekvenci se taky děje otevírání a zavírání těch pórů a vypařování tekutiny. Tepová frekvence, variabilita srdeční frekvence, když si měříte svůj tep, tak je nepravidelný u někoho více, u někoho méně. Ale to je jenom díky tomu, že s tím základním rytmem, který si vyrábí srdce samo v sinoatriálním uzlu, tak ještě do toho ortogonálně jako kolmo jde signál 0,1 Hz z mozku, který vytváří právě tu variabilitu. A kdyby tam nebyl, tak naše srdce jdou, jako kdybychom měli pacemakery ve svých hrudnících. A regulace krevního tlaku na periferii také na 0,1 Hz kolísá jemně ten tlak. Čili řada autonomních fyziologických funkcí je řízena touhleto zvláštní a tajemnou nízkofrekvenční mašinerii, která se šíří úplně do poslední periferie. Tohle je obrázek ze srdce. Zase tady máme naštosované různé frekvence, které můžeme získat z toho srdce. Má to jako mocninový ráz, ale tady vidíte ten vrcholek. Tady je ten parazitický vrcholek 0,1 Hz, který tam jde úplně odinut. Zatímco všechny tyhle ty frekvence tvoří buňky sinoatriálního uzlu, tak tenhle ten je parazitární, který tam leze opravdu tím autonomním nervem z mozku a je to posel mozku svým periferním orgánům. Proč to tak je, netušíme. Ale snad si o tom povíme něco blíž. Tak my jsme si řekli, že na ty nízké frekvenci osciluje pozornost, reakční čas,
Zároveň my víme, že ty nízké frekvence mají co do činění s rozhodováním, s motorickou aktivitou, a tak jsme se rozhodli v našem experimentu, že se na to podíváme, a tentokrát nikoli teda s magnetickou rezonancí, ale že se podíváme, jak ty nízkofrekvenční děje, které my tady v tomto experimentu zachytáváme z dynamiky pupily, zornice, když se na sebe zahledíte, nebo navzájem, nebo do zrcadla, tak zjistíte, že, a hodně blízko musíte, tak vaše zornice jemně se roztahuje a stahuje zhruba asi právě jednou za 6-7 sekund. Tomu říkáme pupilární hypus, je to zcela fyziologická záležitost, nevíme, proč to je, ale je to posel těch centrálních nízkofrekvenčních oscilačních dějů a můžeme to velice dobře měřit prostě tím, že tomu člověku snímáme infračervenou kamerou ty jemné submilimetrové změny v zornici. To jsme udělali eye trackerem, pomocí eye trackeru, ale zároveň jsme taky měřili právě variabilitu té srdeční frekvence a měřili jsme také dech pomocí dechového pásu a nechali jsme naše subjekty mačkat to tlačítko. To je ten slavný Livetův experiment. Teď tady máš tlačítko a tlač si, mačkej si jak chceš, ale pozor, ne příliš rychle, protože my, savci, máme perfektní schopnost, která se dobře projevuje v jazzu a v muzice vůbec, že rytmizujeme. Že máme tendenci chytnout rytmus. To znamená, že my musíme trénovat lidi, aby, když vstupují do tohoto experimentu, dělali ty kliky tím tlačítkem dostatečně dlouho mezi sebou. Já vám neřeknu, jak dlouho, protože řada z vás ještě určitě půjde k nám do našeho experimentu, ale tak dlouho, že žádný lidský subjekt není schopen udržet rytmus. A to jsme udělali. A dívali jsme se teda na ty tři fyziologické záznamy, z nich jsme vytáhli to 0,1 frekvenci, to se dá jako nějakými jako filtry udělat, velice snadno. A dívali jsme se, jakou to má souvislost s mačkáním toho tlačítka. Ten výsledek je omračující. V žádném případě to neděláme z vlastního rozhodnutí. My totiž to tlačítko mačkáme jenom v jedné úzké výseči toho nízkofrekvenčního signálu, který vytahujeme jak z oka, tak ze srdce, tak z dechu. A je to fázově posunuté navzájem, ale je to navázáno zkrátka dobře na vlnu toho nízkofrekvenčního centrálního signálu. Vypadá to teda takhle. My jsme to celé dělali na dvou skupinách nezávislých, čili tohleto je jako skupina, na který jsme prvně ukázali na tu závislost, a tohleto je skupina, na které jsme to celé ověřili. A tady horním v zeleně máme pupilu, tady je potom srdeční variabilita a tady potom je respirační variabilita a vidíme, že zkrátka a dobře to rozhodnutí nebo to zmačknutí toho tlačítka se opravdu dělo jenom, tohle to je vlastně celá ta vlna, takhle těch 360 stupňů, to je celá ta perioda jedna, a ono se to dělo jenom v určitým velmi úzkým časovým úseku. Takže přátelé, jestli si myslíte, že jste se rozhodli zmáčknout tlačítko, provést arbitrální úkon, tak je to velká iluze. Právě ta nízkofrekvenční oscilační aktivita, která je generovaná mozkem, otevírá a zavírá neustále okýnka k tomu, abychom my provedli, ale pozor, jenom ty arbitrální pohyby. A náš mozek si potom dopočítá ten úmysl. No jasně, že jsem to udělal já. Přitom je to ale záležitost, která se šíří autonomní nervstvo a měla by být na vůli naprosto nezávislá. A tento nález jsme viděli teda ve všech těch systémech, ale byl samozřejmě vzájemně fázově posunut tím, jak ta vlna prostupuje tím tělem v oku první, dál potom v srdci a v plicích. A to je tedy hrozně zajímavé a poměrně jako znepokojivé, ale my jsme se pokusili v další fázi našeho experimentu to celé obrátit jako rukáv od košile. Že jsme se řekli, dobře, tak teda jestli je tady specifické okno, kdy jedinec má tendenci provést ten arbitrální úkon, to znamená bezúčelný úkon, který závisí jenom na mém rozhodnutí teď a tady, pojďme to zkusit naopak a pojďme zkusit vytvořit motorickou iluzi a zjistit, kdy vlastně člověk je otevřený té motorické iluzi.
A to jsme udělali pomocí tohoto přístroje, který původně byl vyvinut k rehabilitaci. A je to hrozně zajímavá záležitost, která ale nakonec stojí na teoretických základech, které byly položeny už někdy v druhé polovině 19. století. A to je, když rozvibrujete v sval, lépe řečeno šlachu, ve kterém jsou svalová vřetenka, určitou frekvencí, dříve to bylo ladičkou, dneska jsou to nějakými piezoelektrickými krystaly nebo nějakými aktuátory. No tak zkrátka vy stimulujete to vřetenko, které posílá nahoru do mozku iluzivní informaci o stažení svalu. A když to děláte, řídíte počítačem a dáte to správně na ty správné svalové skupiny, tak a věřte mi, že to je velmi, velmi sugestivní, tak máte zavřené oči, máte zafixovanou ruku, ale přitom ji takhle pohybujete úplně perfektně. Nebo zápěstí. A to jsme právě udělali u našich zdravých dobrovolníků, to byli chudáci kolegové od nás z našeho ústavu, že jsme takovýmhle vibračním aktuátorem stimulovali pohyb vlastně v zápěstí a dívali jsme se a nechali jsme je reportovat prožitek iluze pohybu. Neviděli svoji ruku, ale řekli nám tak a teďka jsem pohyboval tou rukou. A ten výsledek je velice zajímavý. Jen tak mimochodem můžeme ten mozek úplně dokonale ošálit, protože jsme naše probandy chudáky také spali do magnetické rezonance a koukali se, kde v době, kdy je ta iluze, jaké oblasti mozku jsou aktivní a jsou přesně aktivní tam, kde se plánuje v oblastech, které jsou zodpovědné za plánování a vykonávání motorického pohybu, právě té končetiny, kterou jsme stimulovali. Tak to je to jenom tak na okraj, ale tohle to je hrozně důležité. K tomu, aby měl člověk tu motorickou iluzi, je zapotřebí přirozeně, aby se vrnělo tím aktuátorem, ale ta druhá podmínka je, že dívali jsme se samozřejmě na to, jaká je opět na pupilu, tam se to dá nejlépe zjistit, opět musela být ta pupila přesně, ta fáze toho nízkofrekvenčního oscilace musela být přesně ve stejné fázi, v jaké jsme nacházeli předtím to okénko, kdy jedinec mačká tlačítko. A to už je velice zvláštní. To znamená, že se otevírá a zavírá nějaká apertura pro jednak motorické jednání, ale i taky pro percepci. A teď otázka, co to vlastně je? Co to je za fyziologii, která otevírá a zavírá neustále takovou tu, jako kdyby celonu ve foťáku? Pro co vlastně? Pro jednání, nebo pro prožívání, nebo pro prožívání jáství, nebo co to vlastně je? Možná je to prožívání jáství, ale možná, že to celé je v jednom balíku. Protože se ukazuje, že ty nízkofrekvenční děje zároveň také jsou i ve spánku a ovlivňují tu architekturu spánku a ovlivňují zejména mikroprobuzení, které si vůbec neuvědomujeme, které jsou právě naštasované v tom spánku takhle, řekněme, po těch 6-10 vteřinách. A my se můžeme domnívat, že je to prostě evolučně strašně starý mechanismus, který nám umožní bezděčně zkontrolovat okolí, aniž bychom vůbec se probudili. Jenom malinko se povynoříme a zase se zanoříme do tohle spánku. A jestli si dokážete představit, že pánbu nebo příroda musela vymyslet nějaký takový mechanismus, abychom přežili, protože jinak samozřejmě v tom běžném světě plném predátorů je spící kořist, ta nejsnadnější kořist. A tenhle ten mechanismus, který mění ten arousal, pravděpodobně se propaguje i do toho bdělého stavu. A opět tam, třeba jsme hluboce zamyšlení, máme mechanismus, který nás trošku vynoří a pak zase zanoří, abychom bezděčně zkontrolovali svoje okolí. A to jenom ti roztržití profesoři, o kterých se vypráví ty anekdoty, jsou stále zanoření a špatně se vynořují. A možná, že to je takovýhle mechanismus, který je zodpovědný za arousal. Ale zároveň je to taky mechanismus, který je pravděpodobně zodpovědný za to, že jsme schopni vykonávat ten pohyb spontánně. Proč to vlastně dělá ten mechanismus? Vrátíme se zpátky k astrocytům a vrátíme se k tomu, že jsou to buňky, které obepínají vlastně ty neurony a všechny ty synapsy, vytváří tam takovou voštinovou složitou strukturu a kontrolují vlastně úplně všechno. A teď tím probíhají ty nízkofrekvenční děje. Mimochodem jsou to kalciové vlny, které procházejí těmi astrocity, tím syncytiem. A oni vlastně, astrocity, dokáží jednu důležitou věc a oni bezprostředně kontrolují to jontové prostředí kolem nich a taky kolem neuronu. A tím vlastně připravují k tomu, aby ty neurony spontánně pálily.
To je možná ten důvod, proč vlastně jsme schopni bez jakéhokoliv podnětu stát a odejít k oknu. Protože se periodicky připravují naše neurony k tomu, aby pálili, a pak zase jdou dolů. A pak zase, aby ty velké skupiny. A v té chvíli, kdy jsou připraveni těmi astrocity k tomu, aby spontánně pálili, tak stačí už jenom málo a prohrábneme si vlasy, nebo se podrbeme na nose, nebo přijedeme k oknu, aniž by k tomu byl nějaký jako závažný důvod. A teď si představte, že se tenhle ten mechanismus poruší, že dojde k zánětu nebo k nějakému narušení toho astrocitárního ansámblu. A najednou ty vlny nedokáží připravovat dost dobře ty neurony ke spontánním pálením. Vrátíme se úplně na začátek. Nejsou to negativní příznaky. To, že člověk sedí a není schopen se pohnout, nemá žádný výraz, nemá žádnou mimiku. Když mu řeknete, aby něco udělal, tak on to udělá. Ale sám od sebe není schopen svoji vůli iniciovat, zapálit ty velké skupiny neuronů, tak aby se objevila spontánní aktivita. A to je to, co nás teďka v této chvíli zajímá, a to je možná důvod, proč v neurozobrazovacích metodách nenacházíme nic. Žádný korelát negativních příznaků, žádná atrofie v nějaké oblasti, která by nám říkala, že tohle je podstatou negativních příznaků. A to je asi to největší dobrodružství, a proto tyhle ty buňky, takhle to vypadá v nějakém barvení, to jsou astrocity, a takhle strašně složitě to vypadá, když při nějaké počítačové 3D struktuře, ty prostě vyplňují v obrovskou plochu kortexu a připravují zřejmě nás k tomu, abychom spontánně fungovali. A přestože jsme si původně mysleli, že astrocity jsou jenom těmi dělnicemi, které pracují na královnu, tak se ukazuje velmi jednoznačně, že to jsou ty dělnice, které ovlivňují fungování královny minimálně v klidu, ve chvíli, kdy se projevuje tato undulace. A taky se ukazuje, že u schizofrenie máme strašnou spoustu důkazů, že astrocity jsou narušeny. A my teďka v této chvíli otevíráme dekádu, kdy těmto důkazům této evidenci začínáme naslouchat a brát ji vážně. A dokonce i v naší studii, když jsme dali všechny ty naše nálezy dohromady a postavili je kolem teorie narušení funkce astrocitů, což se dělá takovýmhle v strukturní rovnicovým modelováním, matematická metoda, která vlastně dokáže ověřit vlastně v hypotézi en bloc na základě naměřených dat, tak se nám ukázalo, že astrocitární patologie je zřejmě tím nejpravděpodobnějším scénářem, který vysvětlí všechny ty rozdílný a navenek jakoby obtížně ohraničitelný nálezy, které u schizofrenie máme. A to takovým způsobem, že když vyměníme nějakou z těch stupních parametrů, ty v obdélníky ukazují naměřená data, zatímco ty kulaty jsou ty teoretické předpoklady, tak když proměníme, změníme nějakým způsobem tuhletu síť, tak to celý se zroutí, ale také je to velmi, velmi významně statisticky signifikantní. A teď je tedy otázka, když to něco řídí motoriku, naši motoriku, takovýmhle způsobem spontánní, tak naše motorika je velmi úzce propojená s tím prožíváním jást. My jako děti, a to o tom hovoří vlastně jeden velký a vlivný jedna velká vlivná kognitivní škola, vlastně ty kognitivní funkce sami o sobě se vyostřují a kalibrují přes motoriku. Říká se tomu embedded cognition, která říká, jsme uvnitř našeho těla, a to naše tělo je taky tím hlavním nástrojem, kterým nasloucháme ten svět od začátku, a tedy on vlastně i modifikuje naše kognici a stojí a školí naše kognici od začátku, a nemůže tomu být jinak. To znamená, že ta motorika je zároveň taky propojená s prožitkem jáství. To jsem já, kdo pohybuje. Jako dítě si to vyzkoušíme. A je dost dobře možný, že tyhle ty okýnka vynořování a zanořování, a teď už je to teda fakt spekulace, jsou také okýnka, kdy jsme schopni si jakoby kvantově v oknech uvědomit svoje jáství na nějaký jako podvědomý úrovni a zrekonstruovat to, co bylo předtím, jako jo, to jsem já, to jsem přece já, kdo myslel, prožíval a podobně. A jestliže je tady tato mašinerie narušena, tak možná, že všechny ty složitý děje, které vidíme u schizofrenie, můžou být vlastně vysvětleny jenom touhletou netušenou buněčnou mašinerii, kterou jsme dávali vždycky stranou v tom neurocentrismu,
protože o tom, o neuronech slyšíte a uslyšíte tento týden pořád znovu a znovu, a přitom to celé může být funkcí těch podpůrných glí. Tak, já myslím, že tohleto je už asi poslední obrázek, to jestli se jedná o funkci, která je nějakým způsobem evolučně stará a nese na sobě celou řadu různých motivů, a jestli je to celá mašinerie, která by mohla vysvětlit jak pozitivní, tak negativní příznaky u schizofrenie, tak o tom si snad povíme něco příště. Děkuji vám za pozornost.